Vaše rámy, panty a šrouby se mohou uvolnit nebo rozpadnout pouhým opotřebením pravidelným používáním kdykoliv a kdekoliv. To je důvod, proč potřebujete pohodlnou sadu na opravu brýlí Snap It Screw. Je to nejrychlejší a nejjednodušší způsob, jak vyměnit ztracené nebo uvolněné šrouby. Nyní si můžete opravit své vlastní brýle během několika sekund. Sada kapesní velikosti obsahuje oboustraný šroubovák a výběr patentovaných šroubů Snap -it. Díky jedinečnému extra dlouhému podávacímu hrotu se s nacvakávacím šroubem manipuluje mnohem snadněji než se standardním malým šroubem. Chcete-li rámy upevnit, jednoduše zasunte šroub do otvoru. Zašroubujte jej na místo pomocí dodaného šroubováku a poté prsty odlomte špičku podavače. Snadný, stačí to pustit, zašroubovat, zacvaknout. Zacvakávací šroub dodá vašim rámům nový pevný spoj, na který se můžete spolehnout. Zacvakněte to a uvidíte. Vyzkoušejte si to sami. Pustte to, zašroubujte, zaklapněte.